Vážené dámy a pánové, křesťané věří, že nejlepší je ukládat svůj majetek do nebeské spořitelny. Buddhisté radí chovat se k druhým slušně, protože nevíme, kdo bude v příštím životě naší matkou. Představa, že se některý český politik narodí jako muslimská žena, mi připadá zábavná. Jsem ale lékař a očekává se ode mě vědecké myšlení. To, co děláme, se nám vrátí proto, že je země kulatá. Navíc je hrbolatá, takže nevíme kdy a odkud se to vrátí, ale ono se to vrátí. Mějte se hezky.